Kdej? Ten pokreslený, co máš zvlášť na kreslení. Ale prosím, to bylo v pátý třídě. Já ti mám pátý třídě. Člověče, že ho nosíš, že si ho teda měl na učňáku jenom. To je divný. To je v pátá třída. Já ti mám, že je to pátá třída. Ty osobně balil vždycky každý ráno. Cože? Jo. Já jsem si dával někdy mobily. Balil jsi ho do tašky. Vždycky ten si tam musel mít, aby si měl na to písat. Ale prosím tě, chytrá. Já ti ukážu, tamhle je. Chytrá jak ruská rádiová stanice, viď? Jo, to víš. Ano. No tak mi ho ukáž, to jsem zvědavej. Tenhle ten. Ten nemáš od pátý třídy. Kerej. Ježiš, ten mám z prváku. No jo, a tak neříkej z pátý třídy. Ježiš, je to to samý. Jo, ale tam člověče něco je, 0,19 rovná se 1%. To asi si, tady máš kapra, vlka. Nakreslený ho nějakou masku. Káďu tam nemáš? To je ten. Ďábel, ne. Ale my taky mezi tím máme nějaký opakování. Udržitelný rozvoj společnosti. To ti chyběla zase sešit pro změnu, ne? Ne, to jsem nechtěla zase sešit, protože to je taková kokotina. Ekonomický, environmentální, sociální. No a už jsou tady zase nějaký grafity, nějaký bulldog, nějaký zase čert. A tady jsi zkreslil naš Karla Weise, naše ulici. Aha. No jo, tady jo, aha, to ty koukáš na ulici, nebo co jo, Bíďo? Ne. Ale ne, naší ulice, paneláky, kde bydlí. Jo, tady jsem si zase kreslil noty, protože jsi len se chtěl dělat tetování, příprava na tetování. Ježiš, prosím tě, zavři tu kušnu už. A to je to len co? Ježiš, taková velká hlava, malý tělo. Montana. Co je tohle? Vodňanské kuře. A má to balici, vole, jak? Krásno. No, viděl jsi to kreslí? No, nakreslíš vůbec. Ty ale. To není pravda. Ty mě vykládej něco. Nazdar. Vy se tři, na kuřecu, ty hele, to už ukázal tátovi. Buněcký kuře, ty krávo. Ty vole, viděl, co to fakt kreslíš? Aj, jest, ty vole.